A hned na úvod jedna taková kvízová otázka. Znáte tuhle knihu? Název vám 100% bude povědomý, ale kde jenom jste už viděli ty chlapy na té obálce? Já klidně odpovím za vás. Viděli jste je samozřejmě v kině. Možná si řeknete, že tohle není žádná novinka, ale když je kniha zfilmována a vyjde v novém vydání a s filmovou obálkou, musíme si ji přece připomenout. Tohle je přesně případ knihy Patrika Hartla Prvok, šampon, tečka a Karel. Ve zkratce by se dalo říct, že je to skvělá kniha, kterou napsal skvělý autor, ale téma se dotýká, nebo aspoň jednou dotkne každého z nás. Čtyři kamarádi středního věku prožívají různé příhody a v podstatě dávají hlavně najevo, že ač mají v občankách vyšší věk, jsou to pořád kluci, jako na střední škole. A když si po 20 letech od maturity položí otázku, jestli opravdu žijí tak, jak si tehdy plánovali, musí si poněkud sebekriticky přiznat, že ani zdaleka ne. No a protože nechtějí být sami za sebe zklamaní, pokusí se to změnit. Ať už jste film viděli nebo ne, myslím si, že pořídit si tenhle bestseller s filmovou obálkou na e-shopu www.knihcentrum.cz nebude vůbec špatný nápad. Krom toho je to skvělá velikost, akorát do kabelky.